Takže ahojte lidi, vás vítám do videa ze hry Red Dead Redemption a dneska tady máme další dohrávání na 100% a jak vidíte jsem tady za Artura v třetí chapter a jdeme udělat poslední část Ironboye, nebo je prostě ten pátý item request z toho kempu, takže se rovnou můžeme jít vrhnout na to. Spustí se to tak, že vlastně půjdete do tady ty mise hnedka na začátku vlastně. A máte tady prostě toho prísna, jak se tady dohadujou, že jo? Jo. A ještě vám chci říct něco o tom, že jsem teďka dlouho nenatáčel. OK. No prostě jsem neměl na to náladu, neměl jsem... Dobrý, tak vám to řeknu potom. A já jsem teďka dlouho nenatáčel, protože jsem neměl na to moc náladu. A omylem jsem smazal video, který prostě byl dobře propracovaný a bylo tam prostě jedna trofej, že jo. Tu vám rovnou ukážu, kterou jsem tam udělal v tom videu. Udělal jsem vlastně tohleto, toho Collector's Item, což o to tam jde a jde tam o to teda, že to, protože, nebo já jsem udělal část, že musím udělat, že jo, tu kolekci těch cigaret, takže to jsem udělal v tom videu, akorát, že jsem ho omylem smazal. Takže dneska teda budeme dělat trofej, která se jmenuje Ironboy a to je asi někde dole, jo, to je někde dole ještě víc a je to tady, Ironboy a je to, že prostě deliver 5 camp companion item request. Takže to mi hodně naštvalo, ale prostě jsem se rozhodnul, že ještě vlastně udělám nějaký videa, nebo jasně, že budu dělat videa, že? A já teďka jsem ještě dělal před videem, jsem dělal 4 ty itemy. Já jsem v chapter 2 udělal 4 ty requesty. Udělal jsem Jacka nějakou tu knížku, udělal jsem Houseu taky nějakou tu knížku, myslím, a Grimshaw jsem udělal nějaký bylinky a jo, Mary Beth, tak to jsem udělal to pero, nebo tu propisku prostě. Takže teďka mám pocit, že bych měl dostat teďka harmoniku, nebo prostě měl bych dostat ten request na harmoniku, myslím, že bych to měl dostat. Takže počkáme. A nějak prostě takhle, když jezdíš, tak by se mi to mělo dostat. Takže si počkáme. OK, zatím jsem to nedostal, ale prostě budu muset asi doufat, že to dostanu ještě cestou zpátky, protože tam nás už jenom přepadnou a tam potom budeme už jenom ranovat prostě rychleji, no. Takže teďka si doufám, že to bude teďka, že jo. Ty vole. Tak, takže tady to pošlem. No, dobrý. Jdeme zpátky. Sorry. No. Jak se tak rychle převlíkl. A je to tam tak rychle dal. No, nevadí. Takže se ještě počkáme. A teda já se ozvu, až půjdeme zase zpátky. Tak, už jedu. Tak. A teda ještě si musíme počkat teďka. Třeba to řekne. Tak.
You sure look the part now. Won't be long before you're smoking cigars and playing the harmonica. Ha? Have you know, I used to love Yes, počkej, počkej. well, my house and everything I own. Teď něco říká o harmonice, počkej. I know. I'm real sorry about what you, Ještě. you know. Maybe I'll keep my eye out for another one. I don't want no Yes, máme to. Log updated, item request. Dáme hold. A je tady Sadie has asked for harmonica. Sadie prostě si řekla o harmoniku, nebo prostě se zeptala na harmoniku, jestli jí to prostě nedáme. Takže já teďka dojedu už jenom do kempu. Tak, už jsme dojeli. A už jenom teďka doneseme, že jo, s těma konzervama, myslím. Okay. Yes. Jenom ty bedny, že jo. Don't mention. I will ride with you again, Mrs. Adler. A můžeme jít rovnou na tu harmoniku a potom to můžeme jít vrátit tý Sadie. I ain't afraid of gun smoke. We Jo, got this. tady. You've already done me a big favor today. Okay, Miss High and Mighty. Yes, máme to. A teďka jenom se podíváme, kde to je. Má to vlastně být u Flatneck Station. Já to mám i tady Marketly. Yes. A je to teda u té Flatneck Station, takže tam teďka pojedem. Tak. Už jsem, hele, počkej. Však to je to, však to je ten barák toho Grangera. Počkej, tofa. To mi neříkej, že to má doma. Ale asi jo. Ukáž. To je nějaká kniha. Nemá jenom karabin repeater. Harmoniku, jasně, že jí má. Yes. Takže teďka pojedu do kempu. A půjdu to vrátit teda tý Sadie, no. Tak, už jsme v kempu teda a Sadie rovnou tady kolem mě prošla, takže jdeme za ní. Hey, Arthur. A jdu vrátit Sadie tu harmoniku. Pojď sem. Kaš. Here, got a hold of a harmonica for you. Kaš. Or Vlevo. anybody. The only audience I ever had was my husband, and I'm gonna keep it that way. Oh, fair enough. Great. Thank you, Arthur. This is real nice. Yes. Mám to, Iron Boy. Konečně. Yes, tady to je. Jo. Je to ono. A už máme 82%. To je kam hrozně moc už. Už nám chybí jenom 18% a máme to. Takže tohle už bude konec. A já doufám, že se vám video líbilo. Jestli jo, tak můžete zanechat like, můžete sdílet kámošům, můžete dát odběr. A dneska jsme teda udělali trofej Iron Boy a u dalšího videa. Zatím čau.